Doma si můžete otestovat třeba kvalitu potravin. Vědci z Katrin Univerzity Palackého v Olomouci jako první na světě vytiskli v běžné inkoustové tiskárně s pomocí vlastnoručně vyrobeného grafénového inkoustu univerzální elektrodu pro nejrůznější senzory. Její součástí jsou elektrody na bázi grafenu. Senzor si tak můžete vyrobit i vy sami doma za použití speciálního inkoustu. Umí zjistit například přítomnost bakterií v těle, těžkých kovů ve vodě nebo kvalitu ovzduší.